Kulturní dům Elektra byl centrem celostátního setkání zástupců turistických informačních center, kteří sem 4. a 5. dubna přijeli na členské fórum organizace známé pod zkratkou ATIC. Asociace turistických informačních center je profesní združení, které v současné době združuje zhruba 440 certifikovaných informačních center. A naším posláním je právě združovat uh, turistická informační centra, v rámci celé České republiky jsme garanti jednotné klasifikace turistických monočních center v celé České republice spolu s Českou centralou cestovního ruchu, kde tímto garantujeme právě, že každé to informační centrum, které je certifikováno, splňuje nějaký standard, to znamená, že poskytuje služby těm návštěvníkům, turistům v nějakých základních standardech. To Luhačovické informační centrum, fungující v rámci elektry, přitom spadá díky úrovni služeb do nejvyšší kategorie A. Práce v infocentrech není nic jednoduchého. Když si představíte, že do těch zhruba 400 informačních center ročně přijde na 7 milionů, slyšíte velice dobře, 7 milionů českých návštěvníků a zhruba 2 miliony zahraničních návštěvníků, tak si dokážete představit, jaký množství ty pracovnice, převážně pracovnice turistických informačních center, musí obsloužit a jaký musí mít znalosti o tom vlastním místě, kde to turistické informační centrum je, jaký poskytují se tam služby nejen pro ty turisty, ale samozřejmě i pro ty domorodce, pro ty lidi, co tam bydlí. V rámci setkání členů ATIC se nejen probírali různé záležitosti této organizace, jako rozpočet a podobně, ale také se představili asi nejznámější místní firmy, a to lázně Luhačovice a Vincentka AS. Příchozí se také později seznámili s dalšími subjekty zajímavými protestovní ruch, jako například prodejcem netradičních propagačních předmětů nebo mapovým vydavatelstvím. Nechyběl ani společenský večer. A hlavně v druhý den akce komentované prohlídky města s návštěvami lázní, pražírny kávy, hotelu Radun, muzea nebo místní minigalerie rozhleden. Zkrátka spousta nových zážitků a inspirace, které pro účastníky naplánovaly pracovnice Luhačovického Jíčka. Právě i díky výměně zkušeností na podobných setkáních, ale třeba i díky testování infocenter formou takzvaného mystery shoppingu, a dalším věcem, se kvalita infocenter za dobu fungování asociace výrazně posunula. Díky tomu, že asociace se snaží i školit zaměstnance těch turistických informačních center, předávat zkušenosti a tak dále, takže samozřejmě ta úroveň těch turistických informačních se zvedla uh, určitě hodně, minimálně o nějakých 60-70 Ani v době nástupu nových technologií, především chytrých telefonů, tak infocentra nestrácejí na významu právě naopak je spoustu aplikací, ale to sočí do očí, když ten návštěvník přijde do toho města, jako já třeba, když jsem přijel sem do těch hluhačovic, do úžasných hluhačovic, přišel jsem do turistického informačního centra, tak už na té aplikaci nenajdu to, co opravdu potřebuju, to znamená ten přímý kontakt s tím člověkem. Takže děvčata mi řekli, ano, běžte tam a tam je tam úžasná restaurace, úžasně tam vaří, mají tam dobré pivo, tady v tom penzinu vás jako dobře ubytují a postarají se o vás. Takže to je ten přímý kontakt s tím návštěvníkem, turistou co vám žádná aplikace nedá.